Dámy a pánové, vítám vás u čtvrté epizody z třetí série ze hry Station Years. Vítám vás tady v našem temném kumbálu, který jsme si teda trošku jako vylepšili. Už to není jenom budka, už tady máme i nějaký věci jako výrobníky a zdroj vody a skříně a tak dál. Což mimochodem tyhle skříně jsem si tady postavil vlastně mezi epizodama. A co teda, tak ty bedny, co jsem tady měl, tak jsem nějak jako narval do těchto skříní. Jo, tady máme víceméně jenom semínka, pak tady máme teda ještě tady tenhle karton s vajíčkama, který se mezi tím stihli zkazit. Jo, zatím ten nepořádek nechám uvnitř. Tady máme víceméně věci, které no, většinu z nich asi potřebovat nějak extra nebudem, jo. Nechal jsem si tady nějaký ty bedny, udělal jsem to tak, že mám 3 modrý, 3 žlutý. Jsou tady nějaký ty desky. Co se teda bude hodit, tak budou spreje, až budem dělat nějaký trubky, kde budou různý plyny, tak abychom si je mohli označit. Mimochodem vidím, že mám tady jeden prázdný COčkový filtr. Takže to můžem posunout takhle. No a tady jsou věci, které jsem si říkal, že budu tak nějak jako možná potřebovat. Jo, takže tady mám nějaký trubky, šíty, nějaký framey, jo, mám tady kit na stůl, mám tady mikrovlnku a hlavně co, tak jsem byl těžit, jo, tady tenhle řádek, to jsou suroviny, co jsme měli, takže se mi podařilo najít něco jako 145 gramů mědi, 79 gramů zlata a 117 gramů železa, jo, plus teda mám tady vytahaný i ty flašky a i tyhle ty konzervy, takže zatím jsme v půlce první konzervy, takže co se týče jídla, tak jsme na tom asi OK. Minule jsme si tady postavili tenhle ten ice crusher, jenom použili jsme tady tu flašku, kterou jsme měli od začátku, jo, abychom si naplnili, dobře, ne úplně doplná, ale naplnili jsme si něco málo do těch lahví. A krom toho, že jsem těžil teda tyhle ty materiály, tak jsem tady natěžil i jeden stak vodního ledu. Takže co můžem udělat, zapnout si tady drtičku a hodit dovnitř. Jo, ono to podrtí, tady vidíte, že se vevnitř zvyšuje tlak. Jo, a ten jeden stak, dobře, udělal nám tady něco jako 2,7 megapaskalu. Když si otevřeme tablet, tak se na to můžem podívat. Jo, že vlastně, nebo takhle, můžeme vidět, že tady máme něco jako 3 litry. Takže to, co jsem se bál, že by v těch 50 kouskách byly té vody prostě stovky litrů, tak není úplně pravda. Ono teda, co je potřeba zvážit, je, že tohle má kapacitu 64 litrů. Jo, tady těch pár kousků potrubí má kapacitu 100 litrů. A tohle samo o sobě má kapacitu 200 litrů. Jo, takže když bychom to sečetli, tak jo, tady máme něco jako 3,17 litrů. Vidíte to tam jakože pressure a vedle je liquid. Vedle je ta kapacita, potom druhý řádek je teplota. Jo, tady v té trubce v podstatě ještě ta trubka řeší vlastně, jo, první řádek je stejný, tlak, kolik je tam kapaliny a jaká je kapacita. A potom to spodní máte teplotu. Konvektit je teplo nebo energie, která se přenáší tím prouděním. Jo, takže když my tady máme nějakou atmosféru, která má 26 stupňů a ta trubka má 5 stupňů, jo, tak ta trubka vlastně ochlazuje tu atmosféru, respektive ta trubka se ohřívá o tu atmosféru. Jo, to je ten convected údaj. Potom je tam radiated, což znamená vyzařováním, to tam není žádný. A to latent, to jsem nevěděl v tom videu, který jsem dělal o těch změnách. Ale našel jsem si to, že to je vlastně skupenské teplo, nebo nějak tak se to jmenuje v češtině. V podstatě je to to, že když máte změnu skupenství, jo, třeba když budete mít vodu a ta bude zmrzlá na led a ten led budete nějak rovnoměrně ohřívat, což je asi těžký, ale tak berme to jako teoretický příklad, jo, tak pokud ten led bude mít minus 10 stupňů, tak se nebude rozpouštět. V momentě, kdy ten led bude mít 0 stupňů, tak pokud jdeme z těch nižších teplot, tak ten led na 0 stupních bude pořád led a když mu budeme dodávat další a další teplo, tak místo toho, aby zvyšoval svoji teplotu, tak se začne rozpouštět a až teprve bude rozpuštěný,
tak teprve potom vlastně začne zvyšovat ta už tekutá voda svoji teplotu. Jo, takže to teplo, které je nutné dodat pro tu fázovou změnu, jednouše řečeno, aby se ten led rozpustil, tak to je právě to, to jako skupenské teplo, nebo nějak tak se ho jmenuje. Jo, prostě to latent, co je tam. No, a to samé je tady, jo, a jo, můžeme vidět, že tady do té trubky to napumpovalo něco jako 23 molů dusíku, jo, zase o nějakém tlaku 2,7 megapaskalu. Jo, taky můžete vidět, že taky je tam to přenos s tím prouděním, jo, takže aktuálně dusík v trubce se pomalu ohřívá a čistě teoreticky ta atmosféra, kterou máme tady, tak by se měla chladit, jo, ale ono tady toho plynu je tolik, že než by se tohle jako schladilo, nebo tohle, když se zahřeje o stupeň, tak tohle se schladí možná tak o, já nevím, setinu, tisícinu, jo, takže to není nic moc. Navíc já bych byl rád, aby, když tady budeme toho ledu zpracovávat víc, protože říkám, té vody nemáme až za stolik, jo, dohromady to bylo něco jako 18 litrů možná z těch 50 ledů, jo, jestli si můžeme se na to podívat. Jo, tady když napíšete ice, tak vám to vyhodí miliony věcí, ale když to napíšete takhle, tak vám to najde ten led, tak vlastně v jedné kostce toho ledu tak je 5 molů dusíku a 20 molů vody. Jo, takže když máte 50 kousků, tak to je něco jako 1000 molů vody. A zase, když si to sečteme, tak tady je 550 molů, tady je 275 a tady je něco jako 176. Jo, takže tak jako hrubým odhadem to dohromady zhruba těch 1000 dá. Jo, plus teda co? Tak je tam 5 molů dusíku, takže 5x5 je 25, že 250 molů dusíku, jo, co teda, tak v té trubce je něco jako 23 molů a tady je 226 molů dusíku, jo, takže to tak nějak jako zase plus minus sedí, jo, že to je těch 200-250. No, co já bych ale chtěl, tak toho dusíku, nebo takhle, ten dusík samozřejmě můžem skladovat v nějaký nádrži, ale co bych chtěl, tak se ho zbavit. Od toho jsem si tady vyrobil tenhle ten pipe cowl. Jo, funguje to úplně stejně jako jo, tady se mi trošku rozbil airlock. Já jsem o tom věděl. Jo, takže jo, to byla jenom grafická chyba, ale přenastavíme ho, protože já jsem tohle už, no, hrál jsem chvilku jenom abych si vymyslel, co budu dělat. A zjistil jsem, že se mi prohodily ty venty, jo, takže to je jenom pro jistotu zkontroluju. Senzor je senzor, vnitřní. Jo, ono, když si s tím hrajete, tak po načtení hry se stává, že se vám to trošku rozbije, takže na to bacha, jo, je dobrý si to zkontrolovat. No a co teda, tak tady nám vlastně trčí trubka od toho ice crusheru. Jo, takže ten pipe cowl funguje jednoduše, prostě ho dáte na konec trubky, jo, a ta trubka je teď spojená vlastně stejně jako přes pasivní vent, tak je spojená, jo, teď vidíte, že v té trubce jako klesá ten dusík a naopak se tam jak kdyby jako, no, míchá s tou atmosférou Marsu, jo, takže takhle se to postupně odtlakuje. No, když už jsme tady, tak vzhledem tomu, že byla bouřka, tak já jsem opravil tyhle ty soláry, na co jsem zapomněl, takže se poškozují i tyhle. Jo, takže velice jednoduše vezmeme lepící pásku a opravíme ty soláry. Jo, trošku problém je, že té lepící pásky to bere fakt hodně, takže možná by bylo lepší ty soláry nějak ochránit. Jo, otázkou je samozřejmě jak, ale no, to nějak vymyslíme. Jo, takže to je možná tohle. Další věc, co tak mám tady, protože jsem to smeltil v peci, tak vidíte, že peci ještě rozehřátá. Jo, teoreticky se můžeme podívat, co tam je. Jo, vidíme, že nejvíc co, tak je tam oxidu uhličitýho, je tam nějaký zbytkový kyslík, troška dusíku a hromada polutantů. Takže tohle jsou zrovna plyny, které asi moc uchovávat nemusím. Jo, protože když budu potřebovat oxid uhličitý, tak se můžu velice jednoduše napumpovat nebo načerpat z té marsovské atmosféry. Polutanty
jako nemám pro ně asi aktuálně žádný využití a celkově prostě vevnitř je akorát teplý plyn. Jo. Takže co bychom mohli udělat, když si tady vezmeme ventil, vezmeme si tady nějaký trubky a vezmeme si tady kus železa. Jo, tak můžeme si udělat další ten kaul. On je dobrý v tom, že se dá dát přímo na trubku oproti tomu pasivnímu ventu, který musíte dát na nějaký frame. Jo, nemůžete ho dát jenom tak do vzduchu. Mimochodem, jo. Nevypínal jsem oblek. Jo, takže tady velice jednoduše najdeme si trubku, která je pojmenována output. Jo, mimochodem vidíte, že je tady výstup i na no, jak se jmenuje, na vodu nebo na kapalinu. Jo, a co teda uděláme, tak prostě tady dáme ventil a jde to dát přímo na to? Jde. Jo, takže velice minimalistický design, jedna trubka, jeden ventil, oboje dvoje máte od začátku. Vyrobíte si tady tu čepičku a když uděláte tohle, jo, tak ta pec prostě začne odpouštět ten tlak. Nejde to nějak extra rychle, ale prostě to necháte otevřený a ono se to vyprázdní dřív nebo později. Jo, tady vidíte něco jako 7. Jo, tady něco jako 4 megapaskaly. Ono nemá to asi tak dobrý průtok. Jo, nevím, možná jako samozřejmě, když bychom tam dali nějaký aktivní prvek, jo, nějakou pumpu nebo nějaký aktivní vent, tak by to bylo určitě rychlejší. Ale vzhledem k tomu, že tu pec nepotřebuju jako používat furt, tak je mi to asi jedno. Tak mimochodem tohle můžeme vypnout. Tohle zapnem. Jo, jenom abychom si doplnili ty flašky. Jo, vidíte, že nás to stálo z celého toho systému. Tak když to měříme, že jsme tady měli 3 litry, tak teď tam máme 2 litry. Jo, takže z celého toho systému to odebralo něco jako, já nevím, 4 litry vody. 5 litrů vody, no a v tom ledu, v 50 ledech je něco jako 10 litrů, nevím, jo, jako nepočítal jsem to, nechtěl jsem mi to sčítat, no. Co bychom mohli udělat, co už mě tady trošku jako štve delší dobu, jo, ještě jo, tady asi teda vytáhnu to železo, jo, tady bychom už máme půlku baterky nabitou, což je dobrý, jo, samozřejmě k tomu přihodíme i ty zbytky od minule. Jo, tak taková ta věc, co mě dlouho štve, je, že si tady furt musím svítit oblekem. Takže uděláme zásadní věc a vyrobíme si jedno světlo. Mimochodem tady světlo stojí jenom železo a měď. Kdybychom si ho dělali tamhle v Autolite, tak bude stát ještě i silikon. Jo, takže je to trošku lepší to vyrábět tady. No a světlo dáme někam sem, tady by měl být zhruba prostředek toho hubu. Respektive on je, tohle je 3, takže tady. Jo, a já na strop rád dávám tohle wall light long. Jo, jenom prostě, že je to takováhle zářivka. Co budeme teda potřebovat, tak nějaký kabely. Jo, a přemýšlím, kam to spojíme, jo, že bychom to vytáhli. Vytáhli tady ma nahoru. No, tady ma to nepůjde, protože tady to bude křížit nějaký kabely. Takže bychom to udělali tady ma by to možná šlo. Jo, samozřejmě bude to stát tím pádem hromadu kabelů. Ale to nevadí, jako mědi máme aktuálně dost. A ještě ty dva uděláme, ať to zaokrouhlíme na 140. Jak už jsem říkal, tak kabely se nikdy nestratí. Tak a vezmeme si kleště. No a zbytek zapojíme asi zvenku. Jo, přeci jenom bude to asi viditelnější, než to matlat přes ty zdi, jo, protože tady z druhé strany ten kabel jde normálně vidět,
Takže použijeme jetpack. Skočíme si na střechu. Jo, a dokonce to vyjde pěkně. Jo, že to má, nemáme úplně uprostřed toho té zdi nebo toho frameu. Jo, ale máme to takhle o políčko vedle. No, tím pádem máme zapojený světlo. Zase nic, žádná velká raketová věda. Takže jsme na tom, jo, už tam jsou jenom 2 megapaskaly. Jo, tím pádem můžeme si rozsvítit takhle a nemusíme svítit takhle. Jo, není to úplně ideální v tom, že třeba to světlo blbě dosvítí tady do té skříně. Jo, takže třeba tady ty dveře stíní vyloženě téhle tý části. Jo, tahle skříň a tahle skříň by měla být v pohodě relativně. Ale podstatný je, že už prostě tady aspoň něco vidíme a nejsme odkázáni na to, že musíme mít energii v obleku a tak dál. Jo, mimochodem tady mám velkou baterku, takže to můžu prohodit. Stejně tak je dobrý jednou za čas se podívat do takových těch věcí, které prostě ty baterky v sobě mají. Jo, a pokud jsou nějak jako lehce vybitý, tak je prohodit. Jo, což jsem myslím dělal taky mezi těma epizodama. Takže tady v těch všech věcech bych měl mít baterky nabitý. Jediný co, takže jsem používal ten tablet, tak ten prostě dopadl takhle. No a teď je otázka, co dál. Protože máme vodu, jídla máme zásoby ještě nějaký na, já nevím, jako 20 dní možná, jo, takže to nemusíme nějak hrotit. Výrobníky nějaký máme, jo, v podstatě jediný, co nám chybí, tak je výrobna na nástroje, abychom si mohli dělat třeba ty lepící pásky. Takže možná, co bych udělal, tak je, že bych počkal do rána a vypravil se ještě na nějaký těžení, jo, že bych těžil už i třeba další materiály, které jsou vzácnější, jo, napadá mě třeba olovo a stříbro, a že bychom si udělali nějaký pokročilejší slitiny, jako pokročilejší než ocel, jo, ne úplně ty pokročilý, spíš jako, no, protože máte prostě tři druhy, kde to zase je, ingotů, máte prostě základní, máte potom ty normální slitiny a pak máte ty super slitiny, jakože ty pokročilý. Jo, už jsme dělali ocel a co bychom si teda mohli udělat, tak bude nějaký solder a elektrum. Jo, na solder potřebujete právě olovo, na elektrum potřebujete zlato, stříbro. Takže tyhle věci bych chtěl najít a eventuálně teda udělat. Jo, protože díky tomuhle bude moc dělat IC čipy, jestli se nepletu. Jo. IC ten potřebuje zlato, ocel, elektrum a solder. Jo, to jsou přesně ty věci, co jsem říkal. A na tenhle housing zlato, ocel, solder. Jo, takže bychom mohli začít dělat IC čipy a tím pádem si dělat nějakou lepší automatizaci, lepší ovládací ty věci, být na ty soláry, nevím. No, ale bude se to hodit. Minimálně s tím můžeme začít dělat tradování, jo, že bychom mohli začít tradovat a tím pádem získat další věci v podstatě zadarmo, jo, za nějakou námahu. No, takže já půjdu těžit, to do videa dávat nebudu, takže se uvidíme po střihu. Ještě teda jedna věc, než jako nebyl jsem těžit, jo, protože jsem to vypnul a pak mi to došlo, takže jsem to zase zapnul. Ještě jedna věc, co nám tak trošku chybí, je, že by bylo dobrý mít nějakou možnost si naplnit tady tenhle ten kanister s tím kyslíkem navíc, než je tady těch jako něco jako 3,6 megapaskalů. Takže pojďme si udělat nějaký jednoduchý systém, jak tady do téhleté flašky natlakovat kyslík. Jo. Je to, schválně říkám kyslík, protože, dobře, tady mám zase GPSku, tyjo, bych si mohl vyrobit druhý tablet, abych to nemusel furt přehazovat. Jo, protože my tady v té atmosféře máme nějaký oxid uhličitý, máme tady nějaký dusík, máme tady nějaký polutanty a máme tady teda i ten kyslík. No, takže by bylo fajn, ono teda čistě teoreticky tohle všechno můžeme plnit do tohohle kanistru, ale potom by bylo potřeba, aby to ten oblek filtroval všechno. Jo, takže bychom tady potřebovali mít filtr na oxid uhličitý, což máme,
Jo, my uchodem ten i vydechujem, takže proto tam ten filtr je. Potřebuji bychom tady filtr i na ten dusík a potřebuji bychom tady filtr i na ty polutanty. Takže ono by potom se stávalo to, kdybych tady měl jenom filtr na ten oxid uhličitý, že právě při zapnuté tady té filtraci, tak ten oblek by bral oxid uhličitý a ukládal ho do tohohle kanistru, ale v té helmě, která sama o sobě nemá nějak velký objem, by se mi držel vlastně ten dusík a ten polutant. A postupem času by tam ta koncentrace rostla a rostla a ve výsledku by to skončilo tím, že bych se udusil. Pokud bych samozřejmě, dá se použít tady ten flash, což vám tu helmu v podstatě jako vypláchne, respektive vycucne celý obsah té helmy a napustí tam nový plyn tady z toho air tanku. Jo, takže bych byl rád, abych v tomhle měl opravdu jenom čistý kyslík, což aktuálně pořád ještě máme. Jo, takže uděláme to tak, už jsem si teda sem přeházal materiály, že jedna věc, co tak si uděláme, to je, jak se to zase jmenuje, tank konektor. Jo, tank konektor, což je jenom platforma, na kterou se dá přicvaknout tenhle ten kanistr, jo, nebo tenhle ten jako velký kanistr, nebo velký tank, nebo jak tomu budeme říkat. To bych si hodil asi sem do rohu, jo, vidíte, že to má jeden vstup na trubku. Potom co, tak si uděláme atmosférix. Jo, protože my bychom teda mohli vzít nějakou aktivní ventilaci, prostě nastavit ji na cucání a jenom to prostě nahnat do toho kanistru, který teda když vezmete, postavíte ho nějak na to, jo, plus minus, jo, a vezmete klíč, tak to na to můžete takhle připevnit. Jo, tím pádem je to spojený a to, co je v tom, co je nádobě v tom kanistru, tak máte i tady potom na tom výstupu, jo. Jo, vidíte, že je to tady prostě připojený nějakou trubkou. Co potom nemůžete, tak vlastně otáčet kolečkem a nejdou do toho dávat ani ty flašky. Jo? Takže na to jenom bacha, nejdou do toho dávat ty flašky. Tím pádem, pokud chcete z toho pak vplnit tu flašku, tak zase to musíte odšroubovat, jo? Dát tam flašku, naplnit to a pak se ho třeba přišroubovat zpátky. Takhle je to napevno, takhle vám to nikam neuteče. No ale když bychom teda sem dali nějakou pumpu nebo aktivní ventilaci nebo něco a hnali to do toho kanistru, tak jak už jsem říkal, měli bychom tam namíchanou tu atmosféru, co máme tady. Takže my si uděláme filtraci, která se dělá tady z kitu Atmospherix. Jo, zase není to extra drahý. A navíc tady ty filtrace budeme potřebovat potom na nějakou pokročilejší zprávu vnitřní atmosféry naší základny. Takže tak, už se začíná ráno. Zase vidím, že tady celý den budu stavět tohle a nestihnu to, co jsem chtěl. No, uvidíme. Jo, máme kit. Ten kit, když ho dáte stavit, tak první vám to nabízí air conditioner, neboli klimatizaci. Takže stačí jenom kolečkem o jedna dolů, máte filtraci. A když se na to podíváme, tak je to jednoduchý. Prostě z této strany, kde vidíte input, tak tam jde plyn, jako směs plynů. Sem přijdou filtry, stačí jeden, nemusíte mít oba. Tady potom jde ven, respektive tady má jde ven to, co odpovídá těm filtrům. Takže když tam dáte filtr na oxid uhličitý, tak tady má vám z té směsi poleze oxid uhličitý a tady má zbytek. Jo, potom tady z této strany je přípojka na elektřinu a data. No, takže tohle si tam nějak umístíme. Ideálně tak, aby to, jako co se bude filtrovat, šlo sem. Jo, jediný co, tak potom tam nenamotám, asi se k tomu nedostanu, takže to spíš jenom posuneme někam sem. Jo, není to ideální, ale tak jako sem se nějak vlezem. Tady ještě vypínač teda. A připojíme to na elektriku. Tu naštěstí tady máme kousek. No, to je jenom, když připojujete, zapínáte, vypínáte tu síť, tak ono to, jo, připojujete, tak ono to na chvíli šatne tu síť, aby se to znova nějak přepočítalo nebo něco. Co budeme potřebovat, tak určitě budou nějaký trubky, jo, v podstatě stačí jenom dvě, abychom to tady spojili. Jo, to je ten výstup toho kyslíku. No a poslední věc, co budeme potřebovat, tak si uděláme
filtr na kyslík, jo, případně jsou tady i střední filtry, ale ty už chcou konstantan, což je zase slitina. A ty základní filtry stojí jenom železo, takže jsou strašně levný. A pokud teda nepotřebujete přefiltrovat tisíce a tisíce litrů, tak většinou stačí. A co teda ještě, tak budeme potřebovat pasivní venty, uděláme dva. Tak, máme dva venty. A proč? No, protože potřebujeme nějak dovnitř dostat tu atmosféru, takže nejjednodušší je takhle dát vent. A zase, to, co neodfiltruje, tak potřebujeme dostat zpátky do téhleté místnosti. Takže druhý vent sem. Jo, sem dáme filtr a když to zapneme, tak vidíte, že se pomalu ten tlak vevnitř zvedá. Jo, samozřejmě ono to není až zas tak jako mega rychlý ta filtrace, protože zase dělali nějaký změny a teď, když najedeme vlastně tady na to info, tak vidíme, jo, že ta rychlost toho filtrování závisí na pressure differential, jo, neboli na rozdílu tlaku. Takže pokud ten rozdíl je 0 kPa, respektive on je záporný, protože my tady máme něco jako 27 kg, tady máme něco jako 3 mega, jo, takže ten rozdíl je prostě opačný, což naštěstí neřeší, tak ono to dokáže přefiltrovat maximálně něco jako 4 moly. Teď je otázka, jestli je to za tik, nebo za sekundu, nebo jak, za jakou jednotku, ale filtruje to strašně pomalu. Jo, samozřejmě, kdybychom tady měli jako trubku, kdybychom měli 50 megapaskalů té směsi, jo, té atmosféry nacucané, tak by to filtrovalo rychlejc, ale s tím, jak by se ten rozdíl tlaku snižoval, tak by to filtrovalo pomalejc a pomalejc. Jo, takže to je jenom taková drobná změna u té filtrace. Teoreticky tohle, přemýšlím, jestli to jako, no, jako řekl bych, že to nemůžem přetlakovat, jo, ale tak když odejdu na 20 minut a vrátím se, jo, otázka je, kolik ten tank vydrží, že to si zásadně nepamatuju. Portable gas tank vydrží 10 megapaskalů, jo, jenom, takže trubka vydrží 60, ale tohle je jenom 10, takže na to trošku bacha. Jo, můžeme se teda podívat, jo, že v té trubce opravdu je jenom ten kyslík, stejně tak jenom tady je kyslík, a že to pomalu teda roste ten tlak, ale no, je to takový, že to bude trvat dlouho, tak to asi nechám zaplý. Možná co ještě udělám, tady vyhodím další skoro 50 oxidu. Jo, tím pádem tady dáme víc kyslíku, zároveň to tady trošku schladíme, protože ono, nevím od čeho, jestli je to teda tím, že prostě na tu budku, ona je kovová, jo, že na ní svítí slunce, ale myslím si, že další věcí, co budeme asi řešit, bude nějaký chlazení, jo, a nebudem muset řešit nějakou dobu topení. No nic, ale nechám to, možná co udělám, tak já si tady udělám quick save, jo, a vyrazíme. No jasný, to je přesně to, co jsem čekal, že je večer. No ale co, tak hele, máme GPSku, takže se jako zpátky trefíme. A budeme se motat venku a těžit, bych to tak viděl. Jo, jasný, tohle zavřít, tohle otevřít. Teď jsem byl trošku změtený. Tak, zavřem helmu. Všechny tyhle ty věci, tohle se vycucá zpátky. Otevřou se dveře a my můžeme jít. Jo, zrovna, když už jsme v tom, máme tady nějaký oxide, takže natěžíme. A to jsem teda těžení chtěl vystříhnout, jo, nakonec půjdeme i těžit, jo, rozsvítíme si určitě světlo, protože za chvíli stejně bude tma. No a zkusíme, jestli někde najdem. Tady to klidně vezmeme víc, kyslík se hodí vždycky, jo, maximálně ho prostě, nebo takhle, vždycky prostě můžeme nechat běžet tu filtraci a ten kyslík uschovat do té flašky. Jo, tohle když vyhodíme, tak by se ho mělo rozpustit. No, jasný. Jo, co dál budu chtít, tak bude nějaký stříbro
abych mohl udělat elektrum. Takže tady se něco leskne, takže uvidíme. No, to je zlato. Zlato budeme potřebovat taky. No, jediný co, tak se tady trošku přehodíme. Jo, teď už bude tma, takže teď už nenajdu nic. Jo, ale tak no, v rámci možností budeme mít aspoň ten oxide. A při nejhorším teda nebudu dělat v té noci nic a no, tohle tady nebylo, to se tady zjevilo v momentě, kdy jsem kopnul zase do země. Tenhle bug mě začíná trošku fakt vysírat. Nebo bug, no, já nevím, jestli je to... Jo, protože vy máte možnost, když si zakládáte custom hru, tak si tam nastavit, jestli ten terén má mít LOD, jako level of detail. Nevím přesně, co to dělá, ale typoval bych, že jsou to právě takovýhle věci, jo, že to něco nevykresluje, aby se ušetřil výkon. Teda, to je jako princip LOD je, že pokud máte něco jako daleko od kamery a je to malý, tak nemusíte vykreslovat model, který má tisíce, miliony polygonů, ale vykreslíte nějaký model, který nablízko vypadá hnusně, ale jako výkon na jeho vykreslení je malej. Jo, to je princip level of detail. Jo, a potom, když to uděláte dobře, tak potom získáte nějaký výkon navíc, protože nemusíte vykreslovat všechny modely v plné kvalitě, ale hráč nic moc nepozná, jo, protože když máte nějakou strategii a díváte se na nějaký autíčko vzdálený 4 kilometry, jo, tak ve výsledku stačí, že to je jako krabice, která má nějakou texturu. Jo. Samozřejmě, když na to autíčko pak přizoomujete, tak se načte jiný model, který je detailní, pěkný, animovaný, jo, ale taky náročnější na to vykreslení. Tak, jestli se nepletu, tak pokud bychom chtěli obchodování, tak tam je potřeba 52 gramů elektra. Jo, což znamená, že bychom potřebovali aspoň 26 gramů zlata, což máme 25, a stejné množství stříbra. Jo, což stříbro tu není. Tady ještě někde bude jeden kousek zlata. Jsem tady někde viděl ten tooltip, jo, tady je. Jo, takže máme 27, dobře, ještě jeden, to tu nenecháme, tak máme 30, ještě víc, 34, no, když bychom našli třeba 50 stříbra, tak by to vůbec nebylo špatný. Tak ještě zkusíme tady jako trošku kopat. Protože času máme dost, jo, stejně říkám, je noc a v noci nenajdeme jako skoro žádný ložisko. Kromě toho, že budeme mít to štěstí, že na něho vyloženě šlápneme. No, ještě tady nějaký zlato zůstalo, ale já už ho tady nechám. No a základna má, no ano, základnu máme někde. Jo, to je přesně to, proč říkám, mějte navigaci. Železo potřebovat nebudeme. Tohle je co? Tohle je kobalt. Jo, tohle je kobalt. Ten je až na pokročilý slitiny, takže ten tu taky necháme. Zkusíme tady trošku se proběhnout a... No. Buď na něco narazíme, anebo ne. A nebo tady budeme běhat tak dlouho, dokud nebude ráno a pak teda něco uvidíme a... A pak třeba něco i najdeme. No, když teoreticky železo, no to je oxide, ten už nepotřebujem. Teoreticky železo bychom taky mohli natěžit. Protože to budeme potřebovat na ten solder, jo, na tu pájku. Tohle je oxide, že? Jo. No dobře, takže jako klasicky, když něco nehledáte, tak to potkáváte. A to, co hledáte, nenajdete ani za nic. No i když dobře, říkám, železo budeme taky potřebovat, jo, nebudeme ho potřebovat moc, ale... No, ale prostě natěžíme. No, jestli tady nějaký bude, jo, ne, kromě těch 9 kousků. Není. No tak nic. Tak jdem dál.
nemá smysl tady rozkopat půlku planety kvůli trochu železu. Tak zlato taky aktuálně vynecháme. Jasný, tohle nechci. Tady je silikon, ten taky aktuálně nechci, tohle je nitris. Tady je troška železa. Tady dokonce vypadá, že už někdo kopal. A nebo je to nějaká taková brázda po dopadu nějakého meteoritu nebo něco. No dobře, no tak zase dva kousky železa. Šup, vyskoč. Tohle je vodní led, ten berem. Jo, vody, když si uděláme větší zásoby, tak je to lepší. Jo, než radši jako, než abychom potom někde trpěli žízní. Jo, mohlo by se zdát, že prostě máme poslední volný slot v tom opasku, ale je to v pohodě, ty pevný materiály se vždycky dají hodit do baťohu. Což už jsem taky myslím říkal, ale opakování matka moudrosti. Takže není problém, jo. U ledů bych to nedělal, protože když si led dáte do batohu a takhle venku je něco jako minus 45, tak je to v pohodě. Ale pak na to zapomenete, vlezete do místnosti a zjistíte, že se vám všechen led rozpustil a vy tam, když to bude takhle vodní led, tak zjistíte, že tam máte potopu. Naštěstí, nebo takhle, autoři na to myslí a v rámci těch updateů přidali takovou jako mřížku, kterou si dáte asi teda na podlahu. Jo. Nevím moc, jak tady ty kapaliny jsou simulovaný, protože u plynu je to jednoduchý. Plyn vyplňuje prostě celý prostor, takže i když si dáte nějakou odsávací mřížku na podlahu nebo na strop, tak je to v principu jedno, plus minus. Jo. U těch kapalin je to složitější, protože přece jenom kapalina jako se nerozpíná do celého prostoru, ale tvoří prostě vodní hladinu. Jo, a tak nějak jako asi víme, že prostě víme, že prostě ta kapalina půjde po směru gravitace, jo, což jako čistě typicky na planetách znamená směrem dolů. Takže potom bychom si udělali jako loužičku a kdybychom nějakou odsávací mřížku měli na stropě, tak by to asi moc nefungovalo. Ale nevím, možná to autoři mají zjednodušený, jo, a stačí jim, že ta mřížka je napojená na nějaký objem, který v sobě má kapalinu a neřeší, jo, že správně ta kapalina by se měla držet jako u země a mřížka na stropě by nám teda měla být jako k ničemu. Ale no, možná bych to i zkusil, jo, ale nechce se mi úplně teď tohle zkoušet, když potřebujem ještě dodělat seznam věcí na přežití. Protože pořád nemáme věci jako zdroj jídla, jo, a případně nějaký zdroj, který by nám jako udržoval nějakou rozumnou atmosféru základně. Možná by to chtělo ještě víc solárních panelů, abychom neřešili už tolik energii, ale s aktuální spotřebou, která je no, prakticky nulová, tak jsme v pohodě, no, takže tak. No, nic. Máme nějaký ten led, jako trošku jsem se nechal unést. Natěžil jsem i nějaký uhlí, které ale potřebovat zatím nebudeme. Ale máme aspoň do budoucna. Když bychom potřebovali ocel, tak víme, že máme prostě 50 uhlí už jako připravenou. A stačí jenom natěžit železo, které je... No, železo bývá tak nějak všude. A tím pádem budeme vědět, že stačí natěžit železo, můžeme si udělat ocel. Tady už někdo kopal, mi přijde. Tak, tady je uhlí. Musíme se podívat tamhle k tomu kopečku. Jo, takže jsme se oklikou vrátili k naší základně. Taky dobrý, proč ne? Dochujeme, jak je na tom tady naše pec. Jo, pec už má 2,3 kilopaskalů, což znamená, že už v ní jako, jo, protože on to
jako nevytlakuje to tu pec do nuly, protože to nemá žádnou aktivní pumpu. Co teda, tak prostě to jenom srovná tlaky s tou okolní atmosférou, takže hold v té peci něco málo takhle zůstávat bude, dokud tam nedáme právě nějakou pumpu. Tak, tady jsem věděl, že... Věděl, no... Trošku jsem si pamatoval, že někde kousek od základny máme ložisko tady s olovem. Takže jsem to hned využil, když jsem ho spatřil. Jo, to olovo zkusím tady vychytat všechno. Dobře, no, tak je tady i balgin ještě. Že by to fakt tady bylo jenom 16 kousků olova. Zkusíme ještě trošku kopnout. Tak asi jo, no, tak asi tady bylo jenom 16 kousků. Tak nic. Tak to zkusíme vzít kousek tady kolem toho kopce. Tady jsem taky asi něco vytěžil. Jo, protože někde, jo, tamhle bude stříbro. Typuju. Tak se tam pojďme asi zrovna podívat. Než to zmizí. Jasný, tohle bude pěkný ložisko stříbra. Mimochodem máme teda plnej ten pásek. Takže už aj ty necelý staky si tam můžem odhodit. A kolik toho stříbra najdem, tolik ho najdem. Jo, prostě nemusíme ho potom spotřebovat nebo jako vypálit všechno. Ono, ano, je teda lepší, protože ta cihlička může mít teoreticky jako neomezenou velikost, nebo dobře, asi tam nějaké omezení bude, jo, něco jako, že ta velikost je uváděna v nějakých proměných, které prostě nemůžou být z principu nekonečný, ale můžou být fakt jako velký, takže jo, jestli ta cihlička bude mít třeba, já nevím, 2 miliony gramů, jo, tak jako skladovat 2 miliony kusů nějaké rudy, jenom takhle jako nevypálený, jo, tak to je kolik, prostě no, prostě hodně staků, nechce se mi to počítat, prostě 2 miliony děleno 50, takže 200 tisíc, něco jako 40 tisíc míst ve skříních bychom na to potřebovali, jo, takže není asi úplně ideální jako to velké množství skladovat nespracovaný, protože cihlička vám zabere prostě jeden slot. Na druhou stranu, když prostě děláte ty slitiny, tak je vždycky lepší mít to jako nespracovaný, protože to dokážete odměřovat po jednom kusu. To je to podstatný. Co je tohle? Že by další olovo... Jo, to vypadá jako olovo. Ne, je to železo. Zrada. Jo, takže jsme natěžili přes 100 stříbra. Což je v pohodě, jako stříbra, tohle bylo teda na moje zkušenosti dost velký ložisko, ale ono to stříbro jako v jednom šutru je ho celkem dost, jo, takže i relativně malý ložisko většinou je 50 stříbra, takže na druhou stranu to stříbro je trošku vzácnější, takže ho nenajdete hned za barákem, což teď se mi teda povedlo, ale to je spíš náhoda, takže tak. Co dál tu máme? Něco zajímavého. Potřeboval bych ještě víc toho olova, ať zbytečně nerozpaluju pec kvůli 16 kouskům. Dobrý, máme plný stak železa. A jedno k tomu. To je zlato, tamhle je kobalt, zlato, tady nějaká měď, tu aktuálně nepotřebujeme, tady ten má už zase žízeň, jo, tady jsme mohli vidět trošku bug v tom terénu, jo, že prostě tam chybí kousek textury, jo, to se taky stává, tohle je nikl, jasný, Železo. Tamhle máme základnu, jo, vidíte, že už taky, jo, nevykresluje se celá,
Je to proto, že už jsme daleko. Stejně tak vidíte, jak teď doskakují některé ty rudy zase. No a tohle bude měď. Ono bylo nějaký olovo, jestli si pamatuju. Když jsme poprvé vyrazili od základny někam tam, tam nějaký olovo bylo taky relativně blízko. Takže když se budeme dívat pořádně... No dobré, tak... Když se budeme dívat pořádně, tak ho najdeme třeba i tady. Já se jenom takhle dám dohromady, abych to měl jako na jedný hromádce. Ať to nemusím v hlavě sčítat. No a když tady najdeme, tady bychom mohli teoreticky dát dohromady 50 olova. Takže bychom si pak mohli, teda až v noci, protože přes den nenahážem do pece led, abychom ji roztopili. Tak potom přes noc, což podle mě vyjde pěkně, jo, že už máme zase poledne, tak než se vrátíme, trošku se dáme do pořádku, jo, napijeme se, najíme se. Podíváme se, jestli nám tam nebouchla ta flaška s tím kyslíkem. A uvidíme. No dobrý, máme 75 olova. Tady ještě jedna kostka někde bude. Ale to už tady lovit nebudu. Tak, kde byla zase ta základna? Tamhle. Tak, dobrý. A... Valíme domů. No dobře. Tohle bylo v úplně jiným směru, než jsem čekal, ale jsme zpátky na základně, to se počítá. Teda dobře, no. Říkal jsem, že tomuhle základna říkat nebudu, jo. Že to je fakt jenom nějaká takováhle jako bouda na Marsu. Ale budiš. Vypnout. Otevřít. Můžeme si vzít novou baterku. Jo, a vidíte, jo, že tohle má 8 megapaskalů. A hlavně co, tak se nám tady náš astronaut dusí. Protože už tady není dostatek tlaku. Jo, takže tady rozpustíme takhle rychle další oxide. To by mělo ten tlak zvednout. A měl by tady být snad dostatek... Jo, zase v tom mám GPSku. Musím si udělat druhý tablet, ať to nemusím furt přehazovat. Jo, teď už by to mělo být v pohodě, už tady máme zase 70% kyslíku. Takže tohle bude OK. No, zase tam vrátím tu GPSku, než na to zapomenu, odejdu a pak se ztratím. A pak už mě ten tablet nezachrání. A máme plnou baterku, to je taky příjemný. To jsem teda říkal, že se napijeme. Jo, teď už vidíte, že na to kašlu. Už to neřeším přesto, že by mě měla ubývat život. Samozřejmě najíme se. Zrovna sem nahážeme led. Jo, tady je důležitý se trefit. Když se ho hodíte na podlahu, tak se ho rozpustíte vevnitř. Kolik máme? 5 litrů, 6, 7. No, takže v tomhle máme 7 litrů a to je něco jako zhruba čtvrtina. Takže něco jako 28, 30 litrů. Teď máme tady vody dohromady, plus, minus. A je to možný. No. Jo, co je teda podstatný, jak tady se nám podařilo natlakovat 8 megapaskalů kyslíku. Takže co já udělám, tak tu nádrž teda odmontuju. Jo, jenom proto... Že teda můžu udělat tohle. Jo, vidíte, že to kleslo na 7,7, ale máme v tomhle 7,7 kyslíku. Jo, potom co teda s tou odpadní nádrží, tak tu jenom otevřu. Jo, a díky tomu se to vyrovnají tlaky. Jo, to je v pohodě. Není potřeba to mít úplně na nule, byť by to bylo ideální scénář. No a... Počkáme teda, až venku bude zima a půjdeme smeltit, respektive si to můžeme nachystat. Jo, takže co bych udělal, tak jako tady si dám rudu, kterou nebudu aktuálně potřebovat. Jo, a uděláme teda 50 olova
plus 50 železa je 100 soldru, 50 zlata plus 50 stříbra je 100 elektra. To uhlí si sem taky můžeme dát. Jo, to tenhle jeden kousek to dám do elektrický pece, to nemá smysl řešit v furnejsce. Jo, co je teda dobrý, nebo co si myslím, že je dobrý, tak se trošku teoreticky připravit a podívat se, jak se ty ingoty vyrábí. Jo, budeme chtít teda elektrum, jo, a co je teda důležitý, tak to, že je to půl na půl zlato stříbro, to už víme, ale co je důležitý, tak se podívat na tlaky a teploty. Jo, že abychom vyrobili elektrum, tak musíme mít teplotu aspoň 600 kelvinů, jo, potom tady ta vrchní 100 000 kelvinů, to je něco, co myslím, že v té peci, no, já nevím, no, jako kolik má slunce, jako míň, nemá 99 000 stupňů Celsia, nebo možná má, nevím, jo, ale jako tohle je velmi velká teplota, takže pro nás je podstatná ta nízká a tlak 800 kilopaskalů je málo, ale důležitý je, že nesmíme mít tlak větší než 2,4 megapaskalů, jo, takže to uděláme tak, že tu pec prostě rozehřejem, hodíme tam ty materiály, podíváme se, jak na tom budeme s teplotou a tlakem. Pokud budeme mít tlak vyšší než 2,4 mega, tak otevřeme ventil, trošku odpustíme, budeme to sledovat, pak ventil zavřeme a vyrobíme elektrum. Co se týče soldru, tak tam je ten problém trošku naopak, jo, respektive tlak je od 1 megapaskaly do 100 megapaskalů, což myslím, že 100 megapaskalů je něco, co vydrží ta pec. Jo, mimochodem, to, že koukám na Advanced Furnace, je jedno, ty recepty jsou stejný. Jo, tahle pec vydrží, ani to tady není napsaný, jo, ale myslím si, že jako 100 megapaskal, při 100 megapaskalách by mohla už prasknout, jo, což by byl teda big badaboom. Jo, ale budeme teda potřebovat víc jak 1 megapaskal, ale hlavně co, tak budeme potřebovat maximálně 550 kelvinů. Takže to uděláme tak, že tu pec, no, prostě uděláme to elektrum, pak do té pece nahážem věci na solder a necháme ji chládnout a chládnout a chládnout. Potom uvidíme, jaký tam bude tlak. Pokud ten tlak bude jako menší než megapaskal, tak teoreticky by se nám dal napumpovat třeba dusík, jo? Aby to jako natlakoval a teoreticky trošku schladil. Ale prostě to necháme chládnout přirozeně, pak případně tam zase zatopíme, necháme chládnout, tohle bude na díl. Jo? To říkám rovnou. No, máme noc, takže venku je zima. Venku světlo ještě nemáme, takže si rozsvítíme zase baterku z obleku. Jo? Důležité je jako zkontrolovat si, že máme výstup z pece zavřený. No a začneme teda klasicky jeden oxide, jo, vždycky je dobrý, tapec dokonce má nějakou teplotu, takže se tam rozpouští, jo, dva volatily, teď vevnitř máme směs kyslíku a volatilů, takže to můžeme zapálit, jo, udělalo to něco jako 1,5 megapaskalu, jo, podstatný je, že tam teda nahážeme to stříbro, nahážem tam to zlato, jo, a vidíte, že máme něco jako 1,6 kilokelvinu, takže něco jako prostě 1,5 tisíce kelvinů, ale hlavně co, tak tam máme tlak 5 megapaskalů, jo, což je prostě na výrobu toho soldru moc, takže otevřeme, jo, budem sledovat tlakoměr. A v momentě, kdy to bude na úrovni těch 2,4 megapaskalů, tak zavřeme tlakoměr, vyrobíme elektrum. Mimochodem, elektrum z těchto dvou slitin je to jednodušší, proto s ním začínáme. Tak pojď, jo. Tím, že tam mám ten kaul, tak mi přijde, že to odpouští relativně pomalu. Nebo je to možná tím, že měnili ty poměry, nebo celkově tu matematiku v tom kódu, která stojí za těma různýma plynama a tak. Jo, přijde mi, že ta pec se odpouštěla rychlejc, ale tohle mi vyhovuje, protože není to takový spěch, jo, že to neletí moc rychle dolů. Jo, když to někde teď zavřem,
tak jsme na 2,4, jo. Vidíte, mimochodem, když můžete něco z toho vyrobit, tak se vám tohle tlačítko změní na zelený. Jo, normálně je červený. Tak, máme první elektrum. A teď tam dovnitř hodíme tu olovo. Jak bude rozpuštěný olovo, hodíme tam železo. No a necháme to takhle chládnout. Jo, čistě, co bychom teoreticky mohli udělat, tak tam třeba hodit nějaký oxide, jo, ale už je potřeba tam neházet volatily, protože ten oxide se v tom samozřejmě bude rozpouštět, což bude snižovat teplotu a zvyšovat tlak, že tam přidáváme plyn, ale dáváme tam plyn, který má teplotu někde třeba 0 stupňů, jo, takže ta teplota klesne. Co se týče toho soldru, tak tam tlak je od megapaskalu nahoru, takže to jsme v pohodě, ale je tam ta teplota těch 550 kelvinů. Jo, vidíte, že tady máme 650, když tam dáme, ne, volatily ne, to jsem říkal, že tam dávat nesmíme, jinak bychom to znova zapálili. Jo, když tam dáme třeba 5 kostek ledu, toho oxidového, tak vidíte, že se ho srazilo na 622 kelvinů. Jo, takže když tam teoreticky dáme něco jako 10 kostek, jo, tak to klesne na 580. Tak tam dáme dalších 10. Máme 553. Tak třeba zkusíme 2 kostky. Jo, a teď jsme na té správné teplotě. Určitě bychom to tady mohli nechat, jo, přes, já nevím, 2-3 dny, tak by to schládlo samo. Ale tohle je varianta rychlejší. A ano, stálo nás to skoro stack oxidu, ale toho oxidu jsme mohli vidět, že kolem je tolik, že je to úplně, ale úplně jedno. Mimochodem máme tady jedno to železo, jo, ale vidíte, že na to železo už ta pec je moc chladná, jo, takže to nevypálí, proto to jedno železo prostě uděláme takhle. No a já tu pec otevřu, byť vevnitř je třeba hromada kyslíku, který by se tam dal vyfiltrovat. Ale je mi to jedno, jo. Říkám, že oxidu je hodně všude okolo. Takže to je jenom otázka vyběhnout na 5 minut ven, natěžit a můžete mít prostě 400 taky oxidu hned. Takže máme další trošku lepší slitiny, mimochodem, kde zase mám všechny materiály tady. A přemýšlím, co s nima. Jestli teda začít s IC čipama, anebo začít s tím tradingem. No, stejně si myslím, byť tam byl střih, takže si nejsem 100% jistý. Stejně si myslím, že ta epizoda zase má hodinu. Takže v další epizodě se koukneme, co s těma dle materiálama vymyslíme. Takže se mějte, užívejte si života a u další epizody se určitě uvidíme. Nazdar.